Dobré ráno. Dobrý, nemáš nějaký mlíko ke snídani? Snad se nějaký najde, čekej. A co z mlíka udělat kakao? Tady je. Jo, a ještě nějaký to maso. A ty chceš kakao? No. Čekej. Já tu mám jenom další mlíko, kakao tu nemáme, čekej, já dojdu ven, abych se podíval, jestli tam ty sousedy mají. Dobře. Ty vole! Co to je? Pojď se rychle podívat! Něco se tady stalo, ty vole. Co to je? Já fakt netuším, ty vole. Ale kde je ten ale kde je soused? A jeho žena? Tě kráva určitě na sebe přivolá nějakou pitu. A tady je něco. Tak tam jdem ty hrdina. Ty vole, ale nevím, je tam smradu jak v Cařihradu. Ach jo. No. No tak pohni. Já to tu nemůžu cítit, ty vole. Fuj. Co to bylo? Vchod. Cože? Ne. Který Slaďo už bouchnul to TNT, vole. Na to sér, jdem dál. Smrdí to tu. Ty vole, jestli padnu, jestli uslyšíš nějaký debilní zvuk, normálně takový dunivej, tak to jsem padnul z toho smradu. Něco tu asi vidím a není to nic pěkného. Lidky? Já se bojím. Ty vole. Motá se mi hlava. Co to je? Ty seš profík, Anubisi, ty logo. No jasný, ty vole. Ty vole, slyšel jsi to? Bacha, utíkej. Utíkej, ty vole. A? Au, aj. Ty vole, ta voda je. Moje koule. Au. Kde jsem? Seš celej. Asi jsem si rozbil mrkev. Nevadí. Koupím ti pak. Nebo ti vypěstuju nový. Co to je za nápis? Co tenhle? No. Jste potroleň. What the fuck? Slyšíš to? Ty vole! Dobré ránko. Dobrý, nemáš nějaké mlíko ke snídani? Co tady děláš? Měl jsi být v kuchyni. Aha, já tě neslyšel. Já jsem ti rozuměl, běž do postele. Dobré ránko. Dobrý, nemáš nějaký mlíko ke snídani? Jasně, proč ne? Snad. Jo, tady je. Sakra, mě to vypadlo. Vem si to, počkej. Ne! Bacha voda! Jo! Teďka jsi měl hodit tu mrkev. A ty jsi to neřekl, jsi celý. Ty vole, tak jo, tak to dáme zase znovu, ty vole.